Moje jméno je Jiří Chýla, jsem z Fyzikální ústavu Akademie věd. Můj obor je fyzika elementární částic, ale v poslední době jsem čím dál víc zajímám o kosmologii. Jsem taky členem akademické rady AVČ. Tam se zabýváme otázkou, zdali to, co dneska nazýváme standardní model, to je souhrn znalostí o mikrosvětě, který je výsledkem 50 let teoretického experimentálního zkoumání, zdali to je konec story příběhu, což určitě není. A co je za ním? To, co my hledáme, jsou projevy, u kterých nic nevíme, o kterých si myslíme, že by mohly existovat. A z nich bych vypíchnul dvě. Jedna je otázka existence částic, které by mohly hrát roli temné hmoty ve vesmíru. Temná hmota ve vesmíru je ústřední problém současné kosmologie a astrofyziky. Protože v tom vesmíru musí být něco, co my nevidíme a co vlastně ovlivňuje jeho vývoj od samého počátku. A my si myslíme, že no, doufáme, nebo někteří si doufají, že ty částice bychom mohli vyrobit na těch odrychlovačích. Druhá věc je, a to je otázka, která už téměř 100 let stará, že velmi pravděpodobně fyzikální zákony žijou ve více rozměrech prostorových než tři, na kterými jsme zvyklí. My nikdy nebudeme žít ve více rozměrech, ale ty fyzikální zákony v jistých slova smyslu žijí. A hledání projevů těch, jak se říká, extra rozměrů prostoru, to je další vzrušující téma. Já jsem členem vědecké nadace Neuron a když jsem v té funkci začal působit zhruba před rokem, tak jsem si uvědomil, že tato nadace může adresně podpořit lidi, kteří mají dobrý nápady, kteří ne, že by se nemohli prosadit v standardních grantových agenturách, ale celý ten proces, celý ten grantový systém u nás vede k tomu, že obvykle se to dostane jako pravděpodobně, že dostanou lidi, kteří to potřebují. Standardní grant je v dnešní době velmi malá. A my si myslíme, že daleko neformálnější procedurou jsme schopni lépe najít ty lidi, kteří jsou skutečně nejlepší v tom smyslu.